Vítejte na mém YouTube kanálu. Welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech only. Video bude jenom v češtině. If you would like to see my previous video in English, I put here active link. So see this video. Tak, přátelé, jsme zase s rodinkou v našem milovaném Turecku. Opětovně v areálu Kamélie. A já jsem natočil v podstatě, nebo my už jsme tady asi po 11, možná po 12. A proč? Protože to tady prostě milujeme. Z tohoto areálu a z okolí areálu mám u mě na YouTube kanálu natočeno hromadu videí, minimálně nějakých 20-25 videí. A jedno takový kompletní informační 3/4 hodinový z roku 2019, kdy jsme tady byli naposledy. A samozřejmě to je v podstatě 4 roky zpátky, takže si některé věci změnily. Takže v tomhletom videu já se budu soustředit zejména na to, co je tady nového, a taky odpovědět na otázky, které dostávám od spousty lidí, kteří zvažují cestu do Turecka poprvé, anebo zvažují výběr tohle areálu. Takže pokud na to nezapomenu, což doufám, že ne, tak tady vložím aktivní odkaz na moje předchozí video, kde uvidíte procházku kompletně celým areálem. A případně si můžete zadat tady u mě nebo na YouTube do vyhledávače název mého kanálu Angelika Audio a k tomu Kamélia. A vyběhnou vám odkazy na předchozí videa, kde uvidíte detaily pobřežních restaurací, detaily třeba rodinného pokoje, detaily dalších fotků, detaily prostě různých těch à la carte restaurací a tak podobně. Takže se podívejte na předchozí video a já udělám jenom takovou krátkou rekapitulaci. Za tu dobu, co jsem jezdíme, někdy od roku 2011-2012, areál vyměnil několik majitelů a taky se změnilo několik názvů. Nejdřív se to jmenovalo Kamélia World, pak se to jmenovalo Kamélia Collection Exclusive Hotels a teď poslední 2-3 roky, na 2 roky se to jmenuje Kamélia Ayşen. A vidíte to pravděpodobně tamhle logo Ayşen Garden. Ale v tomto rezortu jsou v podstatě 3 druhy ubytování. A rezort je z našeho pohledu neuvěřitelně velký. Někomu to vadí, někomu to vadit nebude. Ale to, co je pro nás zajímavé, je, že tenhle ten rezort je v této oblasti nebo v oblasti Sidek vůbec jako první. A když se někde staví první rezort, tak si samozřejmě logicky vybere to nejlepší místo. Takže pokud se podíváte dál ve videu nebo v tom předchozím, jak vypadá pláž u areálu Kamélia Ayşen, tak je to s přehledem jedna z vůbec nejlepších písečných hotelových pláží v celém Turecku. Dlouhá přes šíři celého areálu, hluboká zhruba 100 metrů a i v nejvyšší sezóně, v podstatě všechny moje videa jsou točeny buď červenec nebo srpen, po prázdninách, je prostě jindy, jako celá rodina čas nemá. Takže i v srpnu, teď máme srpen, jsou na pláži stovky, to nepřání, stovky volných lehátek v průběhu celého dne. A ještě bych takhle zmínil, rozhodně Kamélia nepatří mezi to nejluxusnější, co můžete najít v Turecku. Není to naprostý luxus, ale my to tady milujeme, protože se tady cítíme jako doma a vyhovuje nám, co všechno je tady k dispozici a jak se tady můžeme pohybovat. Zmínil jsem, že jsou tady 3 druhy ubytování. Jedna věc je, nebo jedna možnost je, jak je uvedeno, Ayşen Kátu. To jsou malé domky, delky, které jsou tady v okolí. Tohle je recepce a za vstupem recepcí jsou tady po jedné i po druhé straně menší, jednopatrový, dvoupatrový, někdy možná 3patrový domky. A tam jsou pokoje buď bohužáky deluxe a taky nějaký suity a tak dále. A taky family room, rodinný pokoj. Jak jsem zmiňoval, u mě na YouTube kanálu najdete, jak vypadají všechny ty pokoje. My osobně, naše rodina si vždycky bere kátu, protože v rámci těch menších domů jsou ty pokoje brutálně větší, než jsou v hotelích.
V hotelu jsme tady sice nikdy ubytovaný nebyli, ale měli jsme tady známí a šli jsme se podívat třeba, jak vypadá hotelový pokoj ve Puglia a ten je v podstatě třetinovej oproti tomu, co je deluxe room tady v Káku, čili nám to vyhovuje. Další dva druhy ubytování jsou hotely tady v rámci rezortu. Jeden je Puglia a druhý je Selin. Puglia je tady hned za kamermanem, ten světlej, bílej nebo béžovej a vlevo září, ten modrej, vidíte hotel Selin za tou tureckou vlajkou. Hotel Selin je braný jako nejluxusnější ubytování tady v rámci daného areálu. A je také nejvíce v moři. V podstatě moře je těsně za hotelem Selin. A teď zpátky k otázkám, co mívám od lidí, kteří se chystají do Turecka. Za první, jak je to daleko od letiště? Čili letiště Antalya, cesta busem, standardní dopravou, maximálně hodinu. Když jsme letos se dali do busíku, tak nám říkali hodinu 10, ale byli jsme tady zhruba za 50 minut, takže objednávací transfery z našeho pohledu v podstatě nesmysl nebo vyhozený peníze. Protože v podstatě přiletí letadlo, vyzvednete si kufry, zhruba za 35 až 45 minut podjíždí busík a za hodinu jste tady. Takže v podstatě dá se počítat zhruba hodina a 3/4 od příletu letadla jste v areálu. Další dotaz, abych na to potom nezapomněl, je, jak je to vhodný pro osoby se zdravotním postižením. Dost často chtějí brát lidi svoje rodiče, kteří už špatně chodí, třeba chodí v oholích, nebo někdo má nějakého vozejčkáře a tak. Takže všude po celém areálu se dostanete naprosto bez problémů i s vozejčkem, invalidním vozejčkem, v podstatě až téměř k moři, protože po celé pláži jsou dřevěný chodníčky. Takže naprosto bez problémů. Dívali jsme se na základě těch dotazů, jak tady jsou bazény vhodný pro vstup osob se stíženou pohyblivostí. V podstatě pouze jediný hlavní bazén u hotelu Selin má schody, normálně pořádné schody a zábradlíčko. Takže tam se dostanou i osoby, které velmi špatně chodí. U ostatních bazénů tomu tak není. Takže pokud chce někdo ubytovat někoho, kdo má špatnou pohyblivost a špatně chodí, tak je nejlepší zvolit hotel Selin, který je nejblíž k moře a má bazén, kde se dá bez problémů sejít dolů. Jinak v podstatě všichni z celého areálu můžou využívat, ať jsou ubytovaní kdekoliv, můžou využívat služby v rámci celého areálu, kromě hlavních jídel, snídaně, oběd, večeře. Ty je zapotřebí, nebo ty můžou použít svoji hlavní restauraci. Camellia Káku má hlavní restauraci, tamhle kus za náma, ta teď není vidět. Hotely mají hlavní restaurace u sebe. Ale kromě těch hlavních restaurací je tady neuvěřitelné množství dalších míst, kde je možné se stravovat. V podstatě u každého hlavního bazénu je pool bar, kde přes poledne zhruba od 12 do 16 hodin plus minus se podávají jídla. To uvidíte natočený taky v rámci tohoto videa, takže pokud nechcete jít do hlavní restaurace, tak můžete v průběhu dne na obídek si skočit k hlavnímu bazénu Camellia Káku, k hlavnímu bazénu hotelu Puglie, pool baru, k hlavnímu bazénu pool baru hotelu Selin, dále u dalšího bazénu je další stravování nad hotelem Selin. Na pobřeží máte italskou restauraci, která je přes den veřejně přístupná, pak je tam mexická restaurace, pak je tam to Gezleme, ty placký, a na pláži jsou ještě dva plážové bary, zhruba nějakých 200 metrů od sebe, a tam jsou takové základní věci jako hranolky, hambáče a tak podobně. Každopádně my chodíme na snídani do naší hlavní restaurace, potom přes den se stravujeme různě tady po areálu a večer jdeme zase do hlavní restaurace. Samozřejmě, jako v každém rezortu, jsou tady à la carte restaurace. Dříve to bylo jednou za pobyt, vybrat si jakoukoliv, že to měl člověk v ceně.
teď už posledních pár let v rámci tohoto areálu je bez příplatku pouze turecká restaurace, jednou za pobyt, bez poplatku. Pak je tady rybí restaurace, čínská restaurace, francouzská, italská, mexická, ale za ty se platí. Jinak, jak jsem říkal, že areál je velký, tak jenom pro ilustraci video natáčí můj syn, který má v tom mobilu i takový, co mu to ukazuje, bylo i propojený s hodinkama a ukazuje mu to, kolik nachodil a jak se pohyboval. Takže přestože jsme třeba včera a dneska nevyšli vůbec z areálu a jenom jsme šli na snídani, potom jsme chodili po barech, že si člověk prostě něco nechal nalejt, pak jsme chodili po těch jídlech, podívali jsme se na nějakou aktivitu, šli jsme se vykoupat k moři, tak za včerejšek nachozeno asi 13 km a teď v tuhletu chvíli, kdy je odpoledne, má nachozeno asi 9 km. Ale ne, že by to byly nějaké štreky, tady každých nějakých 50-100 metrů něco je, něco se podniká a je to prostě pro nás naprosto úžasný, protože tady se člověk nemýlí. Z toho, co je tady nový oproti předchozím letům, je akvapark. To uvidíte taky ve videu, ještě natočíme, takže v rámci areálu je nový akvapark. V rámci areálu jsou, v podstatě tady to teď vidět není, ale je tady Kids Club, dětský klub a v podstatě tenhle areál je zařízený především pro rodiny s dětmi. Děti tady mají program prostě od rána až do pozdního večera, ale prostě furt, duch. Je zapotřebí sledovat informační tabule, protože tam to máte rozepsaný a taky byste mohli prostě ty zajímavé akce prošvihnout. Samozřejmě cvičení pro ženský, pro chlapy v bazénech, ten aquaerobik, yoga, střílení vzduchovkama, šipky, boča, prostě miliony aktivit. Takže v podstatě pokud člověk je trošku akční, tak se vůbec nemusí zastavit. Další dotazy jsou na nákupy, protože lidi rádi samozřejmě chodí v Turecku nakupovat, takže samozřejmě jako v každém rezortu tady se dá nakupovat. Tamhle u hotelu Celin je taky nějaká prodejní galerie, ale samozřejmě v rámci hotelového rezortu to není zrovna nejlevnější. Takže co se týká nákupů, stačí projít tady bránou a dát se, jako příklad, doprava po 200 metrech doleva sejít na hlavní třídu a tam je celá hlavní třída plná obchodů. A pokud půjdete ještě o kousíček dál, ještě dalších asi 200-300 metrů a záhnete mírně doprava, tak tam jsou obchodní domy. Dá se tam dojít taky krásně podél pobřeží, podél moře, směrem na Sidé a potom do vnitrozemí a je to v podstatě zhruba kilometr. Další trhy nebo nákupní možnosti jsou v brány, dá to se doleva a je to asi 400-500 metrů. Jinak umístění areálu je vzdušnou čarou nějakých 5, 6, 7 km pod Sidé a není vůbec špatný nápad, pokud jste tam ještě nebyli, sednou tady před bránou do Dolmuši a odveze vás tam zhruba za 15 minut Dolmuša asi za €50 na osobu. Je to naprosto bez problémů, nemusíte umět vůbec žádnou řeč, řeknete Sidé, zaplatíte €50 a vysadí vás na centrálním parkovišti u Sidé, na kraji Sidé. A když budete chtít odjíždět zpátky, jenom pokážete svůj náramek nebo řeknete Camelia, kdokoliv tam z vás, z těch řidičů vám pokáže Dolmušu, sednete do ní a přijedete zase sem. Nákupy fungují, nebo nikdo nechodí na nákupy, když je takhle svítí sluníčko. Takže naprosto v pohodě večeře od 7, dát si ještě relax a klidně můžete vyjet ve 8, 9, protože nikde to nezavírají dřív než před 12. Takže to je, co se týká nákupů. Já si ještě vzpomenu určitě na další věci, co jsem měl dotazy. Takže teď se budeme různě ještě projít do areálu, uvidíte, jak to tady vypadá a ještě k tomu dodám nějaký další komentář. Tak, teď jsme dotočili to úvodní slovo na náměstíčku pod recepcí a přesouváme se jednomu z bazénů tady v areálu. Těch bazénů je tady asi 1 000 000. Některý jsou vhodný pro malé děti, hloubka 40 cm. Jak jsem říkal, že areál je zaměřený na děti, tak tady jsou extra malé bazénky, 40 cm vody, možná i míň, s klouzačkama pro děti, pro mimina, prostě pro malé děti naprosto ideální. A protože areál je hodně velký, tak samozřejmě je v něm ubytovaný v obrovské množství lidí. Jenomže díky tomu, jak je to velký,
tak se tady nacházejí i místa, kde prakticky v podstatě kolikrát jsme úplně sami. Jeden z příkladů je bazén, nebo prostor u bazénu, kde to milujeme my a kde my se vždycky válíme, nebo si to uděláme jako takovou základnu. My tomu říkáme klidový bazén nad hotelem Selin. Proč klidový? Protože kdysi dávno, když jsme sem začali jezdit, tak tam byla obrovská cedule, že tam nesmějí malí děti. Ale to už se pak nerespektovalo, cedule za čas zmizela, takže děti tam můžou, ale jak bývá takový ten run na lehátka v rezortech, v hotelech a tak dále, tak to je tady v uvozovkách trochu vidět, když se otevře akvapark, protože tam jsou lehátka taky, tak je tam před otevřením akvaparku fronta a lidi se tam naženou a zabírají si lehátka. Ale ty nejlepší, protože i když jsme tam potom přišli později, tak tam nějaký lehátka volný byly. Potom dost obsazených lehátek je u hlavního bazénu Kameliakáku, u hlavní restaurace, ale tady v podstatě jsou volný lehátka v průběhu celého dne a když člověk přijde před snídaní, po snídaní, prostě dát si ručníky a věci na lehátka, tak normálně 4, my jsme tady 4, bez problémů, prostě vedle sebe se seženou a v podstatě ty volný lehátka jsou tady v průběhu celého dne. Ještě můžeme udělat záběr tady na v podstatě velký K-klub a my máme ubytování hned za tímhletím domkem, takže v podstatě k bazénu to máme nějakých vzdušnou čarou 70 metrů, když obejdeme velkou, tak to máme kousek. A vlastně kluci mají pokoj tamhle vpravo nahoře, ten uvidíte taky, protože ten jsem natáčel, když si tam dávali kufry, když jsme sem přijeli. Takže opravdu luxusní, no tak ono to je deluxe, s tou terasou půlkulatou, opravdu krásný pokojíček. Uvidíte, jak to vypadá. A teď sejdeme mezi terasovejma pokojema, to jsou terasy, tady jsme nikdy nebyli vevnitř, takže ale vzhledově to vypadá, že tam ty pokoje budou rostnější. A tady sejdeme po schůdkách k našemu klidovému bazénu a vidíte, jak to tam vypadá, v podstatě všecko za plného provozu a za nás úplně úžasný. Navíc každý větší bazén má svůj bar, jo? A bar i s bufáčem. Takže tady v podstatě za bazénem v podloubí je bar, kde víceméně nikdo není, takže když je nás tady pár lidí, máme svůj bar pro sebe. A vzadu, v pozadí vidíte modrý hotel Selin. Jdeme se podívat ke klidovému bazénu. Tak, ještě mě napadla, co bych možná zapomněl říct, chci se trošku popsat stravování a pití tady v rezortu. Teď, jak vidíte, tak jak jsme sešli sem do klidového bazénu, tak jsem proplaval bazénem, stavil jsem se v tom baru, jak jsem říkal, že je naproti podloubíčku, byl jsem tam sám, jo? Prostě nikdo tam nebyl. Teď tam vidím, nebo jak to bude vidět na videu, teď tam vidím nějaký pár a ještě někoho, tři lidi u baru, jo? Takže prostě tady fronta nikdy není. Vidíte, mám to v kelímku, dal jsem si Campari soda, takhle mě to docela chutná v tom vedru. A co se týká, když tady mám nápoje, tak co se týká nápojů, tak jsou tady nějaký typy originálních dovozových alkoholů a jinak místní. Bavíme se o tom, co je v rámci Ultra All Inclusive, že už dál nedoplácíte. Tohle to zajímá chlapy většinou a nikde v žádných informacích detailních o rezortu, v podstatě u žádného rezortu jsem to nenašel a lidi se mě na to ptají. Takže klasika, je tady originální whisky, Passport Scotch, neomezený množství, potom, co se týká rumu, tak Havana Club, tříletej a pak možná ještě něco dalšího, ale v podstatě nevím o dalších originálních nápojích. Každopádně jsme v Turecku a tady mají ty repliky nebo jejich originální kopie, co se týká Campari, nebo co se týká Baileys. Baileys pije žena, to je k nerozeznání od originálního a
spousta těch dalších drinků. Prostě pít se dá naprosto všecko. Něco někomu chutná, něco někomu chutná nemusí, ale není nic, co by se prostě nedalo pít. Proč to takhle zmiňuji? V loni jsme byli s rodinou na zkoušku, nebo předloni, ale ono to bylo asi předloni, v Egyptě. Poprvé a naposledy. Prostě to, co je tam v rámci ultra, ty místní nápoje, to je z mýho pohledu normálního chlapa naprosto nepožívatelné. Jediné, co se tam dalo pít, byla sodovka a vlastně potom asi 2 typy džusů a tonik. A ten tonik měl grády, protože to byl originální Švéds a to byla jako docela síla. Navíc, když je to z originální láhve, originální Švéds, tak je to pro mě asi docela dost drahý. Takže když si dáte gin tonic, tak vám tam dají 2/3 ginu a 1/3 toniku. Takže to si člověk dal 1-2 klínky a už nemá. Takže tady, co se týká pití, naprosto dokonalý. Pivo, Efes, plechovkový, flaškový, točený, to, co se točí přes den, bude nějaká 8, 9, slabý, aby se tady lidi nemotali v areálu, ale to, co dostáváte do minibaru, tak to je normálně plnotučný poctivý pivo Efes. Jinak zmíním minibar, takže minibar je doplňovaný každý den podle rozpisu, co tam má být obsažený a je to v rámci ultra all inclusive. Takže to je to, co se týká pití. Co se týká jídla, tak to uvidíte na videích, jak procházíme hlavní restauraci v rámci večeře. Nevím teď, jestli jsme natočili snídani, každopádně natočili jsme ty jednotlivé bufety po areálu u bazénu. A co se týká jídla, tak v podstatě hlavně v té hlavní restaurace, toho je tam tolik, že to nelze fyzicky ani ochutnat. No, prostě to nedá se, tam je takový druh jídla, že to prostě neochutnáte. Já to obejdu, vyberu si to, co mě zajímá, do každého si nám dám trochu, ale to je prostě, že ochutnám, tak já nevím, 5% těch jídel. Jede to tady ultra all inclusive, takže v podstatě non-stop, 24 hodin denně, když jsou třeba pauzy. Mezi 5. a 7. hodinou raní nemáte otevřený třeba bar, no, ale jsou tady noční večeře, asi od 12 do 3 nebo do 4, pak už začíná rovnou brzká snídaně, takže v podstatě to tady jede normálně non-stop. No. Jenom mi šlo o to, že prostě v některých rezortech lidi říkají nebo píšou, že prostě ke konci už nedoplňujou a že je problém prostě si tam vybrat jídlo a tak podobně. Ano, tady je taky problém vybrat si jídlo, protože je toho tolik, že se to prostě nedá ochutnat. No, takže asi takhle. A my se pomalu budeme chystat za chvíli na večeři, když jsem teď mluvil do jídla. Tak, teď jsme po večeři, sedneme si tady do půlbaru u hlavního bazénu Camellia Kátu, ale před chvílí jsem ukazoval a mluvil jsem o nejlepší kavárně tady v areálu, která je pod hotelem Sen. Tady máme druhou kavárnu, která není tak stará, byla postavená asi před 4 lety. Vypadá pohodně líp, ale nevím proč. Kafe v té spodní useliny nám chutná o hodně víc. Takže tady úžasný posedníčko, dortíčky, zmrzlinky, prostě kávička taky, ale dole nám chutná víc. A ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, tady u půlbaru usazení je knihovnička, kde se člověk může vzít knížky pro čtení. Takže já jsem si tam teď jednu napasoval a stejně tak to funguje v hotelu Kulia a v hotelu Selin, kde jsou ještě větší knihovny, kde si můžete vzít knížku na čtení, případně tam nechat nějakou svoji, kterou jste si vzali na dovolenou. Ale takhle to myslím funguje, že se prostě rezortu. Teď si tady ukážeme takovou tu hlavní třídíčku, tady třídu v areálu, kde je fotografický salon, tetovací salon a dál to pokračuje s těma šíšama, vodníma rýmkama a tak dále.
Olur yeriz ya değil mi abla? Ama 3 kere de 2-0 öne geçti. A další novinka tady v areálu je kavárna Starbucks. No, já jsem z toho měl obrovskou radost, protože mě kafe od Starbucks chutná do té doby, než jsem zjistil, že se za to platí. No, pevně jsem ani nebyl, ale když jsem koukal na nějaký detailní info jinde, tak to bylo kafe asi za 3 eura, jo, což sice není drahý, ale připadá mi naprostý nesmysl, když je tady člověk na ultra all inclusive ještě platit za další kafe, když tady jsou 2 vynikající kavárny s tureckou kávou. Posezení na vodní dýmky, ale ještě je na to brzo. A po levé straně máme Nazar bar. Tady to žije většinou jenom večer v noci, když už se zavřou ostatní bary. Bary, v podstatě všechny bary zavírají o půlnoci a akorát Nazar bar jede do 5 do rána. Takže tady vidíme Nazar bar, pak to možná ještě natočíme znovu, když to tady bude. Tak, přátelé, teď jsme na pláži, já jsem teda pláž tady u areálu Camellia Aishen Club Selin natáčel už vícekrát s dalšíma mýma komentářema, ale do tohohle videa to natočíme znovu. V podstatě na pláži se víceméně nic nezměnilo. Jeden plážový bar, tamhle asi o 150-200 metrů dál další plážový bar. Když se podíváte doprava, tak v podstatě je vidět modrý hotel Selin. Tady je komunikace podél pobřeží, taková pěší chodníček a to je v podstatě daný tím, že ze zákona je nutný, aby byl průchod podél moře. Z chodníčků, nevím, jestli to tam zahlídli, ale vidět by měl být, je ostraha a ta hlídá vstup jak na pláž, která je vyloženě pouze pro hledá, teď se ostraha postavila. A dívá se, co tady děláme, tak v podstatě je hlídaný vstup jak na pláž, tak do areálu a u každého vstupu do areálu jsou cedule, že za každý neoprávněný vstup se platí 100 euro za osobu. Jinak já to zmiňuji v podstatě po každý. Pláž u areálu Camellia Aishen je v podstatě s přehledem jedna z nejlepších hotelových pláží v Turecku. Je to daný tím, že tenhle ten areál tady byl postavený už hodně dávno, jako jeden z prvních a logicky si vybral to nejlepší místo. Když se podíváte tamhle dozadu, tak tam vidíte 5hvězdičkový hotely, který mají určitě 100% prostě lepší servis, lepší jídlo, lepší služby, než je v areálu Camellia. Jenomže jsou umístěný až dál od břehu a ty 5hvězdičkové hotely jsou ještě dál a dál mnoha řada za sebou. A ke každému tomu hotelu patří takový úzoučkej pruh pláže, kde jsou všichni lidi natláskaný na lehátkách těsně vedle sebe. A to vám samozřejmě cestovky neukážu. No, prostě nafotí vám, jak to tam vypadá úžasně, prostě u bazénu, úžasné jídlo a tak dále. Ale to, že budete na pláži takhle ležet stísněný, tak to vám nikdo neřekne a samozřejmě nebude na to upozorňovat. V podstatě stačí si projít, to jsem taky točil kdysi v jednom z mých předchozích videí, projít se takhle podél pláže a uvidíte, kolik lidí je v moři a na pláži v našem areálu. A jak jsou lidi nahňácaný vedle sebe, jak sardínky v konzervě u těch dalších hotelů nebo na těch dalších hotelových plážích.
Já v podstatě vždycky říkám, že i v nejvyšší sezóně, teď máme srpen, je chvíli po obědě zhruba kolem 3 hodin, naprosto plný provoz. Lidi už jsou najedený, takže už šli na pláž a na pláži jsou stovky volných lehátek. Takhle prostě to je možná vidět, stačí to projít a exemplární příklad je tady, kde je klidová zóna, kde to má být bez lidí. Tam vidím jeden pár, druhý, 4 páry v klidové zóně a jinak naprosto všechno volný. Co se týká barů, tak tady je naprosto pouze to základní, pivo, kola, fanta, džusy, nějaký další věci a hamburgery, hotdogy a tak, čili takový úplně ten nejjednodušší základ, ale je tam velmi příjemné posezení a stoly vždycky volný. Víc u toho baru, tamhle ten je trošičku obsazenější, protože je tam blízko sportcentru. A kdo má chuť na něco lepšího, tak holt jde tady 70 metrů k Selinu, k baru hotelu Selin a tam už je naprosto kompletně vybavený bar. Tamhle vzadu je vidět italská restaurace, která přes den funguje, ta bílá stavba, která přes den funguje jako takový bufáž nebo restaurace tady pro lidi, co jsou na pláži. Ještě kousek dál je mexická, která taky funguje přes den pro lidi, takže kdo nechce jíst na pláži, může jíst v těch restauracích, anebo samozřejmě v areálu. Ještě tady jsem chtěl zmínit, vlevo, vzadu, vidíte takový ty kabána, domky a to je samozřejmě za poplatek se servisem, se službama, v podstatě si tam sednete do baldachínu, pod baldachín a máte tam svoje zázemíčko. Za mě v podstatě zbytečný, protože tady si vyberu stovky volných lehátek, které mě vyhovujou. A ještě uděláme záběr takhle vyloženě ze předu z pláže, abyste viděli, kolik je lidí v moři a na pláži za nejvyšší sezóny při absolutně plné obsazenosti areálu. Takže jdeme ještě dál na pláž. A ještě co jsem chtěl zmínit, všude jsou tady chodníčky a v podstatě se dostanete bez problémů, třeba jezdím tím vozejkem pár desítek metrů od moře. Takže teď jsme tady u moře a v podstatě uděláme záběr hezky takhle zleva až doprava, nebo v podstatě radši zprava doleva, protože tamhle vzadu vidíte, jak jsou lidi napáskaní jako šarmíky a pozemek nebo pláž, areál Camelia Aishen jsou tady asi 70-80 metrů pode mnou. A dál už začínají vytvářet jednotlivých luxusních, nejpozdějších 5hvězdičkových hotelů, který si hrajou na lepší servis a tak dále, nebo který mají lepší servis než Camelia, ale teď a plážně, tak to je prostě nebe a dudy. A když tu takhle projedeme, tak vidíte, jak tamhle přestávají být lidi a dál pokračuje pláž Camelia Aishen ještě asi zhruba 400 metrů daleko. A teď jdeme celá rodinka na večeři do turecké restaurace. Každý host má jednou za pobyt gratis, nebo to gratis teda není, v ceně pobytu jednu à la carte restauraci, když vlastně v turecký to bylo, myslím, bufetový, takže to není, myslím, à la carte, ale prostě každopádně turecká restaurace jednou za pobyt zdarma, musíme se jít na pobřeží a je to v podstatě na pravé straně, na pobřeží doprava a je to až na konci rezortu. A objednává se to na recepci u stolku Guest Relations a je zapotřebí to udělat hned po vašem příletu, protože je to totálně obsazený. Přiletěli jsme v neděli a nejbližší termín je teď v pátek, takže až za týden. Jdem tam. Přátelé, všecko je úplně jinak.
změna a slovenský restaurace je skutečně avantgard restaurace, takže nám tady přinesli hromadu nějakých předkrmů, pak bude polívčička, nějaký první chod, hlavní chody, na výběr hromada, dezertíky a tak dále. Tak uvidíme, jaký to bude. Prostě vypadá to tady úplně jinak než před několika lety. A spousta dotazů byla, kudy se jde na nákupy z rezortu. Takže my jsme teď vyšli skrz hlavní trátnici, dali jsme se doprava a zhruba po nějakých 100-150 metrech je takový menší tržiště. Ale tady ne. Tady je to za prvý dražší a není tady pořádný výběr. Takže podél tohohle tržiště a tady asi 70 metrů vzadu je žandarma, to je sídlo policajtů a před nima doleva jdou z kopce a je tam hlavní silnice, podél který je obrovské množství obchodů. Za malý kabelky Tak to hochy rozmazlujem teda. Si docela myslím. A to je postel pro ženskou. Takovouhle terasu teda jsme tady ještě snad neměli. Teda teď jí mají kluci, já jsem zvědavý, jako budeme mít my. Kde máš tečku nebo ne? Jako, že bys si tady, jo, tam bych kapala.
A teď jsme pod Selinem v nejlepší kavárně tady v areálu. Hned vedle bazénů. Úžasný turecký kafe, ledový kafe, espresso, dortíčky, prostě vynikající. Perché non mi